Přivítejme tady Bronislava Matulíka. Všechny vás zdravím. Já jsem úplně téměř zapomněl, co jsem chtěl říct, protože když jsem poslouchal Matěje Holana, tak jsem byl fascinován, neboť jsou taky z Brna. A tam jsem prožil 23 let, zatímco teď už 21 let v Čechách. Mým úkolem tedy je, abych vám pověděl o svobodě ještě trochu jinak. Jistě naživo, ale trochu jinak. Ten úryvek hudby, kterou jste slyšeli před chviličkou, patří autoru k mému oblíbenému Bobu Dylanovi. A tento autor napsal mimo jiné taky jednu písničku, která se jmenuje Gotta Serve Somebody. Musíš někomu sloužit. A Bob Dylan v této písničce, tak jak si to nějak vybavuje, popisuje všechna možná životní postavení, životní role, ve kterých se člověk může ocitat. Takže třeba velvyslanec ve Francii nebo v Anglii, nebo také zloděj, anebo také třeba kazatel, anebo také třeba městský úředník, který bere bokem úplatky. A pak tam dodává v refrénu. Vždycky musíš někomu sloužit, může to být ďábel, anebo to také může být Bůh. Vždycky musíš někomu sloužit. Tento autor, který obdržel Pulitzerovu cenu a Grammy a naposled, myslím, dokonce medaili svobody od amerického prezidenta, tak docela jednoduchým způsobem, možná i zjednodušeným, poukázal na to, že svoboda člověka vlastně spočívá v tom, komu či čemu se vydá. Čemu nebo komu se odevzdá. Že totiž svoboda, úplná svoboda bez omezení prostě nemůže existovat. A tak bych to já vám chtěl položit na srdce. Komu sloužíte? Komu svobodně jste se vydali? Čemu jste se vydali? Naše společnost ovšem se mi zdá, že se podobá jaksi společnosti, do které se rodili kdysi otroci v Americe. Otrok, který se narodil svým rodičům, nebo dítě, které se narodilo otrokům, bylo zase otrokem. Ale nemyslím si, že se to týká jenom obecně společnosti v České republice. Mám za to, že se to týká obecně všech lidí. A tak já jsem si to mé povídání pro vás, to své povídání pro vás nazval, nebo prostě svobodný v nesvobodném světě. A nejprve bych chtěl povědět něco o tom nesvobodném světě, potom o hledání svobody v tom nesvobodném světě a nakonec o tom, že je přece jenom možné v tom nesvobodném světě, který přece jenom nějak nesvobodný zůstává, být nějak svobodný. A budu to mít zarámováno právě i do toho prostředí, ve kterém se pohybuji, totiž v prostředí jistě církve, ale také v prostředí věznice. Tady na Pankráci a předtím jsem ještě mohl být vlastně poprvé v Brně jsem byl ve věznici a ještě v Odolově. V čem spočívá nesvoboda, do které jsme se narodili? Přátelé, vy i já i my všichni. Já nemám jiné slovo než slovo hřích. Je to archaický výraz pro mnohé, ale pro mnohé je to dokonce výraz, který je lákavý, zahřešit si to jako něco si užít. Jenomže hřích znamená ve skutečnosti minout se cíle, prostě být naprosto vedle. Hřích prostě není v prvé řadě, že porušíte nějaká pravidla, nějaké zákony, ale že jste vlastně vedle. Dětem to se snažím vysvětlovat tak, když se snaží trefit do terče, některé se výjimečně trefí, některé se trefí těsně vedle a některé se netrefí úplně vedle. Ale v zásadě je jedno, jestli jste se netrefili těsně vedle nebo úplně vedle, protože ono se to pak jako na věčnost poněkud rozšiřuje. Hřích tedy znamená, že jsme v životě vedle, prostě mimo. Aurelius Augustin to nazval docela pesimisticky, když řekl, člověk nemůže nehřešit. To je provokativní, ale tak, jak já se setkávám s lidmi a setkávám se i sám se sebou,
tak zjišťuji, že to tak je. Svatý Pavel řekl, chtít dobro to dokážu, ale nějak se mě přidrží zlo dokonce. A nebo geniální spisovatel C.S. Lewis, největší přítel Tolkiena, ten říkal, zkuste si napsat svoje vlastní desatero, přátelé. To, za čím si skutečně stojíte, co chcete naplňovat v životě, a do týdne nebo do 14 dnů zjistíte, jak vám to nejde taky. Jak to, co opravdu ctíte, jak to nejde. To je, přátelé, hřích. To je kletba hříchu a má to tu příčinu v tom, že člověk se kdysi vymanil z autority nad sebou a člověk si teda sám určuje normy dobra a zla a někdy si myslíme, že to je výdobytek našeho lidství. Já tvrdím, že to je naše prokletí. Ale přece všichni hledáme cesty ke svobodě, proto si vážím i tady této vaší konference. Hledáme cesty ke svobodě. I moji přátelé, kteří uvízli v tenatech policie a soudu a pak vězeňské služby, tak také hledali cestu ke svobodě. Ale docela zajímavým způsobem. Snažili se osvobodit od všech těch zákonů, které tady jsou, a tak si žili, podnikali zcela po svém, žili, chovali se brutálně zcela po svém, nekontrolovaně, nekontrolovatelně, až pak byli tedy odchyceni a izolováni. Ztráta svobody, to je vlastně ten trest pro ně. Té svobody, kterou tak moc chtěli. Ale já mám k těmto lidem velké pochopení, velké jako srdce, protože za každým tím člověkem, který dnes je ve vězení a jejich přátelé přes 23 tisíc, a normálně kapacita všech našich věznic je 21 tisíc, tak máme přeplněno, tak za každým tím člověkem je skutečný příběh. Proč se tak stalo? Tak jako vy máte všichni svůj příběh. Já bych vám dva krátké příběhy chtěl povědět. Říkejme mu Jiří. Člověk, který se narodil do rodiny takovým nešťastným způsobem. Maminka byla nevěrná manželovi, žel z této nevěry vzniklo početí dítěte, výsledkem bylo, že její manžel se s ní rozvedl a všechna vina za rozpad manželství, za to, že jeho sourozenci ztratili tátu a tak dále, nepadla na mámu, ale na toto dítě, které bylo počato a pak se narodilo. Výsledkem bylo, že tento Jiří byl celoživotně odmítnutým dítětem už od prenatálního věku. Pak vyrostl, doma to bylo pro něj nesnesitelné i rozhodl se hledat svobodu. Utekl ve 14 letech. Utekl jsem do Prahy, tady se pohyboval po ulicích a našla ho nějaká paní, milá paní a ta mu řekla, je, ty jsi hezký chlapec. A on si myslel, že by mohl najít hodnou maminku. A tak sněl, skončil kdesi za Prahou, ve společnosti, která ho půl roku sexuálně zneužívala muži i ženy. Tento muž pak zase po půl roce utekl, vrátil se domů ve dveřích. První, co se stalo, že ho zbyli, že musel po sobě utírat krev, tak pak zase utekl, stal se z něho potom feťák, stal se z něho člověk, který se živil už jenom po ulicích. Skončil dvakrát ve vězení, skončil jako HIV pozitivní. A když jsem se s ním poprvé setkal na pankráci, tak řekl, já jsem ve vězení, abych našel sám sebe. To mě zaujalo. To byl Jiří. Roman je jiný příběh. My jsme pak spolu napsali knížku, protože je to velmi pozoruhodný člověk. Od dětství také brutálně vychováván svým otcem, byt až do omdlení pěstmi, neboť tatínek byl boxer i hadicí. Člověk, který pak skončil v armádě, člověk, který pak vyemigroval a skončil nebo odešel do cizinecké legie, hledal svobodu, hledal nějaké východisko svého života, pak utekl i z té cizinecké legie, kde se také zklamal, pak nakonec skončil postupně ve zločinnosti vězení, zločinnost vězení, zločinnost, zločinnost vězení. Aby pak jednoho dne přímo na pankráci otevřel šuplík na jedné cele, kterou vyklízel a našel tam Bibli. Teď si ji otevřel, byla kniha Kazatel uprostřed a četl. Pomíjivost, samá pomíjivost. Všechno pomíjí.
A on si řekl, ty vole, na tom něco je. A začal přemýšlet a začal se scházet s námi duchovními. To jsou dva reálné příběhy a těch příběhů, říkám, dnes je přes 23 tisíc lidí ve věznici. Každý má nějaký svůj příběh, který ho přivedl do nesvobody, do ztráty svobody. Ne každý člověk ale tu svobodu najde. Tito dva mužové, které o jejich příběhy jsem vám popsal, našli cestu ke svobodě, cestu, které já říkám, že to je cesta v Ježíši Kristu. Cesta v pokání, kdy si uvědomili, že sami se neosvobodí, že potřebují někoho, kdo jim ke svobodě pomůže. Ne farář, ani farářka, ani kněz, ani nějaké rituály, ale Kristus, který je osvobozuje. Jak já jako kazatel toto kážu, že Kristus přišel proto, aby nás z této nesvobody hříchu, kdy nemůžeme nehřešit, prostě vysvobodil. A teď jsem rád velmi za to, že jsem byl pozván mezi vás, protože tady určitě jsou různí lidé, podnikatelé, lidé, kteří pracují v různých pozicích zaměstnaneckých. Aby ti to moji přátelé, kteří opravdu prožili nějakou svoji hlubokou proměnu v duši, v srdci, mohli ale začít žít v této společnosti svobodný život, to není jednoduché. Ta vnitřní svoboda je nejdůležitější, ale naše společnost téměř neumožňuje lidem, kteří vyjdou z vězení, jako třeba můj přítel Roman, dluh 200 tisíc nebo 250 tisíc zaplatit do měsíce. Teďka se hlásí o zaměstnání, ale protože má trestní rejstřík a má ho na 10 let, tak, pane, nezlobte se, my vás jen tak nezaměstnáme. Prostě je velmi těžké, aby tito lidé, kteří i chtějí začít nově existovat, tak aby začali. Protože to prostě naše legislativa v zásadě neumožňuje. A proto všichni my daňoví poplatníci jsme i za minulý rok zaplatili o 4 miliardy na recidivisty. Proto, i proto jsem měl říci. Samozřejmě, že nejsem naivní a vím, že mnozí nechtějí se změnit, nechtějí žít svobodně, ale i ti, kteří chtějí, tak to prostě nejde. A pokud byste někteří našli v sobě odvahu a ochotu se třeba spojit s vězeňskou duchovenskou péčí, jejíž jsem členem, nebo s PFI, Prison Fellowship International, kteří taky se snaží pomáhat lidem, kteří vyjdou z vězení, tak se obraťte na nás, na mě, můžu vám dát kontakty, abychom aspoň některým lidem pomohli ke skutečné svobodě, protože jinak všichni dále budeme platit za naše recidivisty, kteří nemají, mnohdy nemají východisko, i kdyby ho chtěli najít. A dovolte mi, abych ukončil velmi osobně. Už nebudu mluvit o věznici ani o kriminálech, ale pouze o sobě. Včera bylo výročí 7. listopadu. Když jsme měli včera poradu, tak si někteří uvědomili, no vždycky to je výročí říjnové revoluce, ale to mě totiž tak nezajímá. Já jsem mohl před 36 lety 7. listopadu prožít to, čemu my křesťané říkáme znovu zrození. Mohl jsem prožít setkání s Kristem a osvobození od hříchu. Pro mě 7. listopad byl mimořádný zážitek. Všude byly cedule se Sovětským svazem na věčné časy a já jsem mohl prožít s Kristem až na věky. Jo? Tak to byl pro mě mimořádný den. No a dnes, přátelé, jsem rád, že tady mohu být se svojí manželkou, protože před 26 lety jsem se mohl oženit. A tehdy jsem se vzdal svobody pro něco lepšího. A jsem velmi vděčný za to, že vlastně ta svoboda, kterou můžu žít a kterou mohu existovat, má tento paradox. Člověk se vzdá svobody, aby byl svobodný. Ať ve víře v Krista, nebo v manželství. Děkuji za pozornost.